Dobrý den, přátelé. <laughs> tak, jedeme. Takže high five. Zdravíme vás u dalšího výživového speciálu tady společně s Honzou. Ahoj. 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 A dneska si rozebereme téma tuky. Protože tuků se hodně z vás bojí, i nám to některý lidi psali do zpráv a tak dále. Řešíme to dnes a denně s klientama, a my si dneska rozebereme víc, jak vlastně nad tukama přemýšlet, zdroje tuků, dávkování možná znova těch tuků uh, a cokoliv, co nás vlastně jakoby souvisí s tím hmm. tukem, napadá. Kdyby vás napadaly nějaké další otázky ohledně tuku, můžete na to zase psát dolů do diskuze pod tohle Přesně. video. Honzo, pojď na to. <laughs> tak co se týká tuků, tak jak už jsme se říkali v minulém videu, tak je to vlastně jeden ze základních stavebních kamenů. Uh, Naší, našeho těla. Je to vlastně makrosložka, jak už jsme si minule řekli, tak se ty makrosložky jsou vlastně bílkoviny, sacharidy a tuky. Co se týká těch tuků, tak je to vlastně rozpouštědlo i pro určité vitamíny, pro A, D, e, K, takže určitě musíme přijímat ty tuky. Není to to, že bychom se toho měli bát. Jsou potřeba prostě pro to, pro to naše tělo, pro tu naši, pro tu naši výživu. Co se týká nějakého rozdělení těch tuků, tak uh, rozdělujeme na nasycené a nenasycené. Co se týká těch nasycených, tak uh, ty převážně najdeme v té živočišné říši. Jako jsou ryby, teda? Ryby, maso, korýšové, koříš, tak, tak, um, vejce, olej, a tak. Mléčné výrobky, uh -huh. tyhle věci. Síry, jo. Tak, tak, uh -huh. síry. A uh, co se týká těch, uh, uh, no ještě když zůstanou tady u těch nasycených, tak. Tam je ten obsah toho cholesterolu, Aha. kterého se uh, všichni obávají, že To je třeba sádlo i, ho, no tak, urč určitě, určitě. Tak, jo? určitě, určitě. Ale s tím cholesterolem není to zase tak, uh, tak, uh, ne tak špatné, jak se, jak se zdá, uh, protože i ten cholesterol je potřeba uh, pro funkci toho našeho těla, uh, který má vliv na naše hormony a tak dále. Takže uh, určitě je dobrý uh, ty nasycený... Tuky uh, zařazovat do té naší stravy a ty nasycené tuky. Uh, obecně se doporučuje nějakých 10 vlastně z těch našich tuků v té naší uh, výživě za ten den, aby, mm -hmm. aby ta vlastně strava obsahovala. Takže třeba přijímám 60 gramů, tak, tak prostě 10 z toho bude těch 10 nasycených. Přesně tak, přesně tak, aby vlastně to tělo krásně mohlo fungovat mm -hmm. uh, a jsou v tom potřebný ty ty látky, které uh -huh. to tělo využívá z těch nasycených uh, masných kyselin. Potom, jak už jsem zmínil, tak uh, ta druhá kategorie, to jsou uh, nenasycený uh, tuky, nenasyce, nenasycené masní kyseliny. A ty se ještě potom dál uh, rozdělují vlastně na mononas, uh, mononenasycený a polinenasycený. Uh -huh. uh, ty mononenasycený, tak uh, to známe většinou pod uh, tou zkratkou omega-9, uh, což uh, když to dáme do nějaký praxe, tak to známe většinou olivový olej. To je známý zdroj vlastně těch tuků. Mm -hmm. Co se týká těch polynenasycených, tak ty se rozdělou na omega 6 a omega 3 nenasycené masné kyseliny. S tím, že vlastně ta omega 3, to obecně známe, to je, je potřeba vlastně pro to naše zdraví, pro tu naši imunitu, pro mozek, pro, mm -hmm. pro, pro pokožku, celkový fungování toho těla kde ty nejznámější vlastně zdroje jsou z mořských plodů, z lososa, tady, tady z těch vlastně, tady z té kategorie, tady těch mm -hmm. potravin. Mm -hmm. Co se týká potom ty tý omega 6, tak... Co, nějaké oříšky, to jsou to jsou co? Oříšky, tam, tam se objevují obě dvě, oba dva zásoby takže tak. a, a semínka? Čia semínka taky. Ta, třeba jo. čia semínka to je obrovský zdroj tě, právě těch omega-3. Mm -hmm. masných kyselin, super, super potravina. Konopný semínka třeba mm -hmm. určitě. Slučnicový. Tak, tak. Jasný. Tam... Měný semínko. Tak, tak, tak. Jo, jo, jo. Co se týká těch omega-6 nenasycených masných kyselin, tak z těch, těch máme nadbytek, obrovský nadbytek, protože používáme hodně olejů vlastně v kuchyni, jakož to třeba sluneční olej, který jich I ten, obyčejný, i ten obyčejný olej, co stojí 35 korun, no, ten obsahuje co? Nasycený? Ten je k ničemu. <laughs> <laughs> tam, ten, tam je to špatný, vlastně v tom, že... Aby se nám si ty vajíčka. <laughs> Asi tak. <laughs> ten obsahuje hodně těch omega-6 nemyslicích masných kyselin, Aha. což vlastně ten levnej většinou to je ten slunečnicový olej, Často které ještě používáme. Často je nějak tak, takže moc těch živin ta rafinace on, vlastně. nebude pro tělo dobrý. Jo. Tak, no. tak, hmm. to jsou ty rafinované zase oleje, které vlastně jsou uh, zbavovány těch uh, dobrých látek vlastně pro ten náš hmm. organismus. Aby třeba vydrželi. Přesně tak. Aby vypadaly tak, jak vypadají. Aby líp chutnali. Aby chutnali tak, je, takový je to takový trošku paradox, vlastně, jasně, že oni zbavují těch složek, těch dobrých složek, vlastně ty, ty, ty oleje, aby to nějak vypadalo. Aby se to líp prodávalo. Aby se to prodávalo, hmm. přesně hmm. tak. A tím, že vlastně ještě, když se vrátím k těm omega-6 nenasycením masným kyselinám, tak, jak si už jsem říkal, jich obrovský přebytek, a což znamená to, že oni jsou pro hmm. To znamená, že pokud máme obrovský přebytek, tak vlastně v tom těle, v tom těle je prostředí, které je vhodný pro ty, naš, kyselější, pro ty prostředí? Um, um, má to taky souvislost s tou acidobezitou. Uh -huh. Takže my potřebujeme udělat to, že potřebujeme vyrovnat ten poměr, nebo potéžmo snížit ty omega 6ky uh -huh. a navýšit ty omega 3ky. Tam takový ten doporučovaný uh, základní poměr, co se týká omega 6 uh, vs omega 3, tak je vlastně buď to 1 ku 1, až vlastně 5 ku 1. Uh -huh. Takže tady bychom se měli tady v tom poměru pohybovat, což uh, je trošku nadlidský úkol pro běžnou populaci, e, potažmo i jsem tam pro výživový poradce, protože e, dá se to, dá se to vlastně e, ty poměry nastavit, ale je to relativně striktní, takže e, každopádně jakoby doporučení z mé strany je určitě co nejvíc e, těch omega trojek vlastně zařazovat do toho našeho semínek. Semínka, potažmo, oříšky. To třeba suplementovat. Suplementovat, Přesně tak. Těch suplementů je spousta. Je to mm -hmm. téma vlastně. Vím, na že jsi dělal nějaký experiment, to můžu možná prozradit. <laughs> že si vzal nějaký tři různý výrobce mm -hmm. Omega Trojek a vlastně položil jsi to na nějaký polystyren nebo mm -hmm. tam a nechal si to tam působit několik hodin, tu tak, kapsli, tak. nějak si pol něčím. Ne, ne, ne. Tam, tam jsem čistě vlastně vzal jsem jenom kus polystyren no. pro stavební účely. A měl jsem tři výrobce vlastně, rybího omega-3 na Sicilia Sicilia, no, potažného no. rybího tuku. A normálně jsem je uh, rozpůlil a vylil no. jsem ten olej vlastně to. vedle sebe. Uh, u, u jednoho výrobce, který deklaruje vlastně to, že je to z čistého zdroje, že to je ultra mega prostě nejlepší zdroj. Bez těžkých kovů a tak, tak dále, tak. bez olova, jo? Tak já vám potom tu fotku dám do článku, mm -hmm. tam uvidíte, a to udělal během ne ani hodin, ale to bylo během snad půl hodiny, do hodiny max to prostě udělalo díru do toho polystyrénu. Mm -hmm. uh, že to vyžralo, vyloženě ten olej vlastně vyžral díry, já jsem tu fotku viděl, vyžral vlastně ty díry mm. do toho polystyrénu a jeden jediný z těch třech vlastně výrobců to vlastně téměř nic, nic nepoškodil. Nic to neudělalo vlastně. No, a takže... tohle to vlastně se potom děje i s naším tělem vevnitř? Je to tak, možný? Ono, je to ono, je ono... taky agresivní, jako že tam jsou přidává nějaký a, aditiva nebo nějaký uh, z Jsou v tom toxické látky a, nedělá to. to prostě jakoby dobře. Takže a je bacha na to. Ono, vlastně, ono, ono to je způsobený tím, že z jakýho zdroje vlastně potom se to získává ta omega-3. Takže na to je potřeba si dát pozor a Většinou je dobrý třeba se ptát na ty zkušenosti lidí, kteří už to berou. Mm, mm, A, mm. Protože jak už já jsem zjistil, tak Něco je napsaný, hmm. jak se říká, papír snese všechno. Teď si říkám, něco mám tady omega-3, to je hmm. asi za 1500 korun, jako fakt kvalitní. a si říkám, jak by dopadla vlastně v tomhle tvým experimentu. Můžeme zkoušet. <laughs> Určitě. Tak jo, takže zpět ještě k těm, těm olejům. Jak, jak se vlastně pozná kvalitní olej? Protože... Na každém oleju je napsáno, asi do čeho se používá, jo, hmm. jak je prostě perfektní. Ale slyšel si určitě něco o tom, že ta kyselost toho oleje ty lepší výrobci vlastně uvádí na obaly, tu aciditu. A ta by se měla držet do určitých hodnot. A pokud hmm. se drží do určitých hodnot, tak tam to deklaruje vlastně, že ten olej je kvalitní. Hmm. Může to být určitě jeden, jeden z ukazatelů. Já to třeba učím to. právě klienty. Hmm. Klienti moji dostávají ode mě katalogy výborných, zdravých vlastně olejů, vyzkoušených hmm. s tou suprovou acidivitou, tou kyselostí takovou, aby byly vlastně co nejvíc kvalitní hmm. a co nejméně hmm. nám jako škodily, naopak nám prospívali. Jo, Jo, co se týká těch druhů, hmm. tak uh, uh, tam, co se týká těch nenasycených, tak já mu potom do článku tam můžu dát nějaký výčet vlastně těch mm. dobrých vlastně olejů, který je vhodný používat. Tomu je ještě vlastně potom spojený to, že tam je nějaký kořový bod, pokud chceme vlastně ty oleje mm. používat na vaření, tak má to určitý kořový bod, který je dobrý vlastně nepřesáhnout. Určitě. A to zase je dobrý teda vědět, na co se co jak používá. Protože určitě olej, který je do studené kuchyně, hmm. není vhodný do teplé kuchyně, kde se právě přepálí, se přepálí, zničí se vlastně ty živiny a už je škodlivý. Způsobem. Je Neho škodlivé pro to, pro to tělo, protože ono pak se z toho oleje vlastně tím, jak se rozkládá, tak hmm. vznikají ty volné radikály, které vlastně napadají ty buňky těla. Ano. Aha, ježeš. No. <laughs> no, a co se týče ještě třeba kokosového oleje, mm -hmm. tak jako byl hodně diskutovaný, že vlastně mm. není zdravý. Teďka zase se hodně doporučuje. Já ho jim doporučuji, klienti ho taky, mm -hmm. tvoji klienti ho jí nejí, ty ho jíš. Já ho určitě doporučuju, ale zase vše, všechno je smírové. V nějaké bio kvalitě spíš? Jako tak, i, v bio je dobré i na to vaření. Mm -hmm. je dobrý Má i... právě ten velký velký bod kouřový, že jo? Má že velký vlastně bod, tak, tak. snad ho nepřepálí. Tam vlastně bylo. To, že ten kokosový olej že obsahuje hodně transmastný kyselin, až nějakých 90%. Ano. Ale ono potom vlastně zase ty další studie, že vlastně on má ten kratší řetězec, takže on vlastně není tak škodlivý, vlastně jak ano. se říká, a on je to rychle využitelná energie vlastně z ano. toho kokosového oleje. Takže pro určitý účely je určitě, určitě hodný, ale určitě je dobrý ty oleje nějakou zase tady jdeme zpátky k té pestrosti vlastně jako obecně u té výživy. Mít tam spoustu zdrojů. Tak prostě. z určitých zdrojů kombinovat to. Jasně, že to není jenom o tom, že si koupím prostě jeden, dva oleje hmm. a budu mít všech jakoby tuku dost, ale je to o tom, že pravidelně v tom jídelníčku mám jak ty živočišní rostliny hmm. na různých bázích, proto já říkám, čím víc tam toho jakoby je, čím víc je to pestrejší, jak ty to říkáš, tím je to pro nás jakoby lepší, protože i, když půjdeme zpátky do té historie, tak jsme měli pestrý, prostě, že ty člověk si prostě tam naházel různé semínka, různé kořínky různý listy a tak dále, když půjdeme do těch detailů. A vlastně bylo to tam a mohlo to hmm. pokryt ty živiny, které to tělo vlastně jako by potřebovalo. Přesně jo, tak, jo. přesně tak. Takže, takže co se týká tuků, tak to je takový rozdělení, hmm. nějaké to doporučení, vlastně, co se týká těch olejů i toho kouřového bodu, tak to potom hodím do článku, který hmm. potom najdete pod videem. A ještě, když se vrátím k základům u toho tuku, tak jenom. Uh, jak už jsme si řekli v tom minulém vlastně videu, tak uh, ten základ je vlastně to, že uh, ty tuky být, musí být vlastně v té výživě. Uh, co se týká zařazení vlastně v, uh, v rámci těch kalorií, tak uh, dejme tomu, že se budeme pohybovat od 10 až 30 vlastně uh, uh, v rámci vlastně. Toho denního příjmu, denního příjmu. toho denního příjmu. Toho hmm. a tam je to individuální, jenom potom to nastavit, vlastně, co Jasný. člověk potom potřebuje. A každému to vyhovuje trošičku, jinak musí se to vyzkoušet. Tak, tak, tak. Jasně. Dobrý, já myslím, že jsme to probrali jakoby do detailu všechno. Samozřejmě ty podrobnosti jsou v článku, který Honzík tady se píše. Napište nám, co si myslíte o tukách, jestli se jich bojíte, nebojíte, z čeho máte největší strachy v tukách, jakým tukům třeba nerozumíte. My jsme třeba měli něco ještě rozebrat více. No, a my vám samozřejmě děkujeme, že jste se podívali na další výživový speciál. Kdybyste uh, nás chtěli podpořit, hojte nám palec nahoru. Pošlete tohle video svým známým, ať se můžou taky podívat na téma tuky. Tady nade mnou najdete další díly výživových speciálů, který jsme s Honzíkem natočili. No a my se na vás těšíme. Zase za týden od 8. Uh, v neděli večer. Díky. Taky díky. Mějte se. Ahoj. Čau.